Restaurace Šlechtovka, která patřila v historii Prahy k slavným a oblíbeným místům, město opravuje už od roku 2016. Práce by měly být hotovy do konce tohoto roku. Město už vybralo společnost, která restauraci povede. Provozovat ji bude obecní dům. To je akciová společnost, která je 100% zřizovaná městem a v její dozorčí radě sedí pražští politici. No a díky tomu, že obecní dům má zkušenosti s provozováním restauračních zařízení, respektive má zkušenosti s pronájmem a dalším provozem těchto zařízení, tak je to, myslím, ta nejlepší instituce. Opravená budova nabídne společenské prostory, restauraci, ale také občerstvení pro kolemjdoucí. Tak my bychom rádi, aby restaurace obsahovala dvě části, to je taková ta takzvaně přes okno, to znamená, aby návštěvníci Pražské Stromovky, ať jsou to matky s dětmi, starší lidé, sportovci nebo obyčejní návštěvníci Stromovky, si mohli nakoupit za rozumné peníze nějaký nápoj, malé občerstvení, a na druhou stranu bychom rádi, aby Šlechtova restaurace měla i provoz, který, nechci říkat, bude drahý, ale bude prostě takové to klasické večerní posezení. Tady není vůbec kam jít na kafe, nejsou tady nanuky, jediný, co tady jezdí, tak je, myslím, že Prima zmrzlina, bylo by to hrozně fajn. Dřív to tady bývalo a kdyby to bylo obnovený, tak určitě by to bylo dobře. Můj táta, který tady bydlel v Bubenči na Šestce, tak ten sem chodíval a vzpomíná to, než umřel, tak na to vzpomínal, jak to je, jak to je. Já říkám, je to špatný, je nepoužitelná, tak je výborný, že se to dává dohromady takhle. Pokud půjdou práce podle plánu, nový provozovatel by mohl restauraci vybavit už příští zimu. Otevřít lidem by se měla v dubnu až květnu roku 2020. Jan Varga, Televize Praha.